Zdravíme! Rádi bychom se v tomto videu s vámi podívali do oblasti relativně barevné chemie. A co se důkazuje chemie? Svět je plný podvodů a pro odraz lesku v našich očích můžeme zaměnit obyčejný hliník za stříbro či měď za zlato. A jak nebý tak slepý? Pojďme si ukázat, jak na to. Dnes si ukážeme 4 kovy, se kterými se běžně setkáváme a pro jejich podobu je můžeme lehce zaměnit se vzácnými kovy. Jako první důkaz si ukážeme důkaz hořčíku. Hořčík je stříbrný leský kov alkalických zemí, který je poměrně reaktivní. Jeho důkazy můžeme ukázat velmi jednoduše, tím, že ho zapálíme. Během hoření se slučuje s dvěma prvky, kyslíkem a dusíkem. Přestože je dusíku v atmosféře víc, reaguje nám převážně s kyslíkem za vzniku oxidu hořečnatého. Mezi mé oblíbené důkazy patří důkaz železa. Železný drátek ponoříme do roztoku dioxyanatanu draselného, kyseliny chlorovodíkové a peroxidu vodíku. Drátek při reakci vytvoří železité kationty, které s dioxyanatanovými anionty vytvoří krvavě červený dioxyanatan železitý. Jako posledním důkazem bude důkaz hliníku. Hliník reaguje s vodným roztokem hydroxidu sodného za vzniku tetrahydroxohlinitanu sodného a vodíku, který můžeme zachytit. Tato reakce probíhá v teplém prostředí velice rychle a proto jsme použili teplou vodu. Významnou schopností hliníku je vytěsňování více ušlechtilých kovů, například železo z oxidu železitého. Této směsi se říká termit. Hliník v termitu slouží jako redukční činidlo, zatímco oxid železitý jako oxidační. Při jeho hoření vzniká spousta energie, oxid hlinitý a surové železo. Termit hoří i bez přístupu vzdušného kyslíku, tím pádem se dá použít i pod vodou.